Leží tam na stánku král. Leží tam na stánku král. Noviny jménem Blesk, prodal by je pan Třesk, si prej by je neprodal žádné jiné, jenom mě, protože mám 24, někdy 26 kečer. Stojí tam na stánku bulvární noviny a já si v nich čítám posléze kdo vymyslel takéto noviny, ty, co jsou vinny nebo bez viny. Vandráků, nekonečný žebráků. Kukačky mi to z ruku vyhazuje, jak je tam někdo na tu fotografii mé oči nahazuje. Já se na tu hambatinu dívám, žena týdne. Žena týdne. Žena Blesko, Třesku Blesku. Třesku Blesku. Žena Blesko, tak to je. A asi to už nebude jinak, asi budu muset zmekat takovýmto uměním písaným do novin, jež mi byly zaprodané na stánku. To dneska mu Hanna za to tleská, že se mu ten prodej povedl. La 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 la.